Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, vítám měsíční kozorohy a pokud toto video shlédnete i jako doplňkové podle slunečního znamení, tak i sluneční kozorohy. No a pojďme se mrknout na to, co vám karty chtějí povědět. Ještě si tady vytáhnu kartu Symbolonu, která nám to doplní. Máme tady Ganiela, Zahajela, Cebiela a máme tady Černou mši. A já asi zřejmě začnu od ní. Pojďme si přečíst, co nám říká. Všechna témata, která souvisí s Černou mší, jsou uctívání, model, náboženská a ezoterická dogmata, neotřesitelné přesvědčení, pozitivní myšlení, nenápadný fanatik a víra bez pochybností. A ta černá mše ukazuje na
problém ega, který je. Jsi zaujatý, ba až posedlý nějakým poznáním. Věříš, že jsi objevil pravdu, sedl si však pouze na lep subtilní představě pravdy. Na tvou obranu je potřeba říci, že téměř nepozorovaně sotva si z toho mohl všimnout nebo někdo jiný. Neznamená to, že by základní myšlenka byla falešná. Když se k tobě dostala, byla celkem správná a oprávněná. Dnes už ti ale brání vkladení dalších otázek a v pokroku. Duchovně si se zasekl. No a abych pravdu řekl, tak ta černá mše mi tak trošičku rezonuje s Ganielem, který vždy přichází, protože je potřeba očistit srdce. A většinou hlubokým a upřímným pláčem. Zdá se, že ten cebiel, který tady vychází nakonec, přináší určité kousnutí. Může to být i fyzické kousnutí. Já to často říkám, protože moje zkušenost je taková, a kdy se někdo něco zakousne do části mé těla, a to proto, abych vlastně byl v uvozovkách zachráněn, aby mě to odkouslo od minulosti, od něčeho, co je docela dost složité. A zdá se, že je tady problém přijmout to, co se děje. Prostě věci se vymykají z kloubů a je to, řekněme, tak složité, že jedině právě to kousnutí mi může pomoci. No, ale když jdeme na začátek, tak ten Ganiel ukazuje na to, že jsme navyklí schovávat to, co cítíme, takže bude potřeba, abyste v tom červnu jaksi ukázali svoje otevřené srdce, nehledě na to, komu. A bývá to většinou výzva. Může to být člověk, kterého máte rádi a který je k vám přísný, který je k vám krutý, který nemá daleko k nějakému žahnutí. Většinou je to osoba, která je s náma spřízněná nějakými rodinnými vazbami, protože od těch osob to nejvíc bolí. A nebo osoba, která je s náma v úzkém každodenním kontaktu. Může to být ku příkladu velmi tvrdý šéf, kterého máme v práci. Ať už je to, kdo je to, tak vlastně naším úkolem je tentokrát nepřicházet toto kousnutí a nedělat, že nás to nebolí, ale nemáme vlastně útočit, máme se zaměřit jenom na tu bolest, kterou nám to způsobuje. Necítím to jako vymezení hranic. Necítím to jako obranu svého prostoru, ale cítím to jako léčivý aspekt pro vás samotné i pro toho druhého. Protože ten druhý nepřestane na vás nějakým způsobem útočit, pokud vy neukážete, že vás to hluboce zraňuje. Není v tom žádný kalkul, není to tak, že byste byli, řekněme, v tomto rozpoložení proto, abyste z toho něco získali. Ostatně ten Ganiel říká, že výsledek je nejistý, možná to potom bude ještě složitější, ale ku příkladu mi tady chodí, když zjistím, že můj muž má milenku, tak já už to nemůžu přecházet, já už prostě musím být ve spojení se svojí vnitřní pravdou a to je, že mě to ku příkladu zraňuje. A i když se situace bude vyvíjet velmi složitě, protože to ten vztah udělá trošku těžším, třeba na den, dva, týden, možná i na celý ten právě měsíc, tak je to vlastně dar pro tu situaci.
No a ten Cebiel mi říká, že pak musí přijít ještě něco. Ještě něco, co mě kousne znovu. Nemusí to být už potom ve spojení s tou osobou nebo s tou původní situací, ale vlastně mě to potřebuje vyrvat z té původní situace. No a teď se vrátíme k té černé mši, která říká, že na nějaký čas ses musel duchovně zavázat, následovat nějaký teoretický vzor, například osvícení, anebo duchovního vůdce, nějakého guru. A nezůstala ti přitom už žádná svobodná vůle. Proto, abyste dospěli k přesvědčení a poznání, jsou tato spojení nezbytná. Jinak byste nepochopili celek jako takový. Měli byste si však uvědomit, že po určité době člověk může ustrnout a chytit se do pasti svého vyvoleného vzoru. A tohleto je vlastně pro vás takový klíč, jakým způsobem to vyřešit. Nejdůležitější je to uvidět a nahlédnout to. Tak já vám budu přát, aby se vám to podařilo a budu se těšit příští měsíc opět naslyšenou. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál, a děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.